Na dubnové vernisáži své fotografie představil Rostislav Smutný. Jehož nekonvenční přístup k tvorbě obrazu navazuje na tradice českého surrealismu. Používá totiž folie, jejichž pomocí se snaží skloubit fotografický obraz s ruční malbou. Jak se výstava jmenuje? No, o tom jsem nepřemýšlela zatím. Asi Babička, i když tady mám i jiné věci než jenom babičky, ale chtěl jsem jí věnovat, vlastně před rokem zemřela, tak jsem jí chtěl věnovat prostě tady tu výstavu. Jsem si říkal, že je fotogenická dobrá modelka, tak jsem jí fotil, jak to šlo prostě. No. A k těm ostatním z té fotokomory, no, je to takový velice osobní, ty moje koláže, takže bych to ani nechtěl moc zveřejňovat. Žena plavými víny rána promula, srdcem byl tisíckrát roztříštěna, ty jsi minul. Krajinu měst je špička hudbu si chválí, když na večer si krouží jenom tak, jak jsme si oba hříšně patřívali, teď naopak. Krajino snů skrví na stromech, již poděšen se vlací pádíval, do tebe patří. Focení se věnuju vlastně už od malička, protože můj tatínek byl fotoamatér, nebo je fotoamatér. A tak v 9 letech mi koupil první fotoaparát Bayerete, východoněmecký, no a s tím jsem fotil. A pak už na nějaké kinofilmy kompaktní. No a první zrcadlovku jsem si koupil v roce 1998. A od té doby vlastně se fotce věnuju tak trošku na vyšší úrovni. Na vernisáži vystoupila akordeonistka Lucie Dvořáková a básník Norbert Holub.